Nech zuli báni. To je klasika. To mohl být kousek další možná. Trošku zvedni, ať si to posune dozadu, tam má dost místa na to. Dej to okolo normálně. To na, místo to obojku nebo jak? Či teďka to dej na to. No to pak přijde místo obojku. My co to to ne? Jo. Kde tam je místo na to? Tak jich to... Nevím. On si musí povolit. Ale na focení stejně bez tohoto, chci fotit bez tohoto. Bez tak bude běhat, kolik to ono běhá. Tak to nech. Zpravo jenom. Tak bys? Pojďme. Zchlastala tady. A pojď. To se naučí holka. To se podá, při první kočík jsem ho prosil, že? Tak pojď. Pojď. Rexi, pojď, jdeme. Tak jo, ne, běžat, běžat!